Tak můžeme pokračovat. A teď je otázka, a kde se nacházím já. Teď jsme se podívali na ty dějiny a přišli jsme do současnosti. Uvědomili jsme si, byly prorocké školy, fungovaly dobře, ale potom zase někdy i zanikly, nebo s tím zajetím do Babylona. Uvědomili jsme si, že patriarchové a i Pán Ježíš dostávali výchovu podle Božího přání. Uvědomili jsme si, že mladenští dostávali výchovu podle Božího přání. Uvědomili jsme si, jak funguje ten opačný vzdělávací systém, který hlavně prosazovali i katolíci, ale který byl i v protestantských řadách. Podívali jsme se na Luthera a Melanchtona, trochu na jednotu bratrskou, na obnovenou jednotu bratrskou, na pietismus jsme se dívali. Podívali jsme se hlavně na školní město Frankého, Gusta Hermana Frankeho v Halle, a podívali jsme se na adventní hnutí, kde se podle mě ty církevní dějiny opakovaly v průběhu několik desítek let. To, co se odehrávalo v řadě stovek let, tak to se ještě jednou adventním hnutím velmi koncentrovaně opakovalo. Protože je vidět, že Satan už má málo času. Jo, a tak se snaží právě útočit na naše vzdělání. Ale je vidět, že Bůh se zahuje. Jo, a že jak na úrovni teologických institucí, jak vidím v Bogenhofenu, že tam vidím zásahy, ale taky, že Bůh se zahuje jako práci misijní škol. A dokonce, že máme minimálně tu zatím jednu střední misijní školu, která funguje podle principů vzdělání podle Božího přání. Vy jste si všimli, že jsem nic neříkal o teologickém vzdělání v Česku, protože k tomu nemám co vyjádřit, nevyznávám se v tom. Takže vyznávám se jako Němec jenom v Německu a v Rakousku, ale jak to proběhlo tady v Česku, jaké tady byly dějiny i za komunistů a tak dále, to jsem nezkoumal, to přenechávám Čechům, takže k tomu se nevyjadřuji. Tak ať mluví ti, kteří to zažili, jo? Ať sami si to hodnocují. Já můžu jenom říct o tom, jaká je moje minulost a prostě na základě německých a rakouských kamarádů, které mám já a kteří vystudovali můžou to porovnávat, jo? A pak dostávám dost jednotné vyhodnocení. Tak, ale teď nejdůležitější otázka je, jak to všechno mohu uplatňovat ve svém životě. Jak si to mohu uplatňovat? Nejdřív si chceme opakovat zásady pravé výchovy. Účel pravé výchovy je příprava pro pozemský a věčný život. Jo, to je prostě ten účel. Cíl pravé výchovy je vývoj povahy, pokory a odevzdanosti Pánu Bohu. Kde je prostě taková škola na venkově a božím stvoření. Kdy? Během celého dne. Jo, během celého dne se dokonává. To není jenom, že mám vzdělání a potom si dělám, co chci. Ne. Vzdělání podle Božího srdce, to je vývoj povahy. A tak proto to zahrnuje celý můj den. Jo? Co je tam? Poznání Boha nejen intelektuálně a teoreticky, ale ve všech životních oblastech. Je tam zemědělství, obdělávání zahrady, jsou tam praktické dovednosti, zdravotně misijní práce, je tam pro pomoc druhým, místo aby se prosazoval já, čili že není tam žádné soupeření, je tam studium Bible a ducha prorockého, je tam duchovní rodinné společenství, místo sportu, tam vidíme náročnější fyzickou práci, vidíme i podporu na službu druhým, místo soutěžení a soupeření. A taky tam pozorujeme individuální podporu každého člověka jako jednotlivce a vidíme, že jednotlivec je vedený k nezávislému myšlení od závislosti na lidech, je veden k závislosti na Bohu, k závislosti na jeho slově a k závislosti na Duchu Svatém. Jo? Takže k tomu jsou lidé vedení a navíc
Vidíme tam školení v tom, jak vést lidi k Bohu. Vidíme tam školení v předávání obsahu Bible. Vidíme, že člověk se má stát v rámci možností všestranný, má se stále více rozvíjet. Vidíme tam skromné, světlé a přitom hezké a útulné budovy. Vidíme vedení člověka k soběstačnosti. Vidíme, že tam není žádné vyznamenání, že nejsou žádné odměny, žádné ocenění a tak dále. Je tam plnohodnotná rostlinná strava, jako v dnešním kontextu, a akademický titul není tak důležitý jako schopnosti a všestrannost. Jo, prostě počítá to, co ten člověk je, co umí, to je právě důležité pro Boha, ta povaha, to, co děláme, to, co sloužíme, a ne, jaký máme titul. A pak nic neděláme, jo, a odpočíváme se na tom titulu. Podporované a rozvinuté jsou schopnost přemýšlet, nezávislé pohledy, láska k pravdě, tvořivost a kreativita a taky, abych měl osobní názor, úsudek a hodnocení. A teď je otázka, proč Židé zavrdli Ježíše Krista. Byli ovlivněni Židé teologií egyptského původu. Oni se zaměřili spíš na to, co říkají lidé o Bohu a Biblii, místo aby studovali přímo Biblii. Taky Židé způsobili rozdíly ve společnosti mezi laiky a odborníky. Byl kladen příliš velký důraz na akademické tituly a soupeření mezi nimi a šlo u Židů o seberealizaci a touhu být první, nikoli o pokornou realizaci božích záměrů a plánů. A Ježíš potřeboval proto vychovávat svoje učedníky úplně odlišným způsobem. Učili se závislosti na Bohu a nezávislosti na lidech. A za to, že Židé takto fungovali, mohl do velké míře jejich vzdělávací systém. O tom čteme i v knize Touhavěku. Taky cituji z 40. strany 6. odstavce. Učení však postupně začalo klást důraz pouze na formální záležitosti. Písmo bylo do značné míry vytlačeno tradicí. Pravá výchova měla vést mladé lidi k tomu, aby hledali Boha. Zda by se ho snad nějakým způsobem mohli dopátrat a tak je nalézt. Židovští učitelé se však soustředili především na obřady. Zatěžovali své žáky zbytečnostmi, které pro nebe nemají žádný význam. Neznáme to i dneska, že jsme zatěžení ve školách zbytečnostmi, které ani pro náš život, ani pro nebe nemají žádný význam. Jo? Když jsem toto četl, tak jsem si říkal, jako píše teď o školním systému před 2000 lety nebo o současném školním systému. Jo? Osobní zkušenost s Božím slovem neměla v tehdejším vzdělávacím systému žádné místo. Jako, jak píše Šalomoun, není nic nového pod sluncem. To, co je, to už dávno bylo. A to, co bude, to už taky dávno v minulosti bylo. Jo? Takže to prostě na to hned musím myslet, když si čtu tento citát. Žáci byli zahlceni množstvím nepodstatných informací a neměli klid ani čas na osobní společenství s Bohem. To znamená, že měli tolik povinností a tolik, prostě že se měli učit, že ta hlava už nebyla plná nebo přijatelná na osobní čas s Bohem, protože si měl tolik, co se musíš naučit, zbytečností, tolik knih, tolik pohanských autorů a tak dále. Samozřejmě je v tom rozdíl se současnou generací, která vůbec není zvyklá něco číst, až každá maličkost je příliš velká. A pak už pro některé to nestačí, co mají číst, a pro některé žádná kniha je až moc, když jsou to duchovní knihy. To je moje zkušenost ze současných misijních škol, že víte, zápasí vůbec přečíst jednu knihu v průběhu 9 měsíců. Jo? Ale to je už druhý extrém naší degenerované slabé mladé generace dneska. Jo? Takže ale v té době tam byli zahlceni množstvím nepodstatných informací. Neslyšeli Boží hlas, který promlouval k jejich srdci. Na své cestě za poznáním míjeli stroj moudrosti. Židé zapomínali na pravou podstatu bohoslužby i na zásady Božího zákona.
tak se vzdělání, na kterém si tolik zakládali, stalo vlastně největší překážkou skutečného rozvoje. Rabinská škola ubíjela schopnosti žáků, ochromovala jejich mysl a zužovala jim obzor. Jako to jsou pro mě silné věty. To prorok boží si to může dovolit, něco takového napsat. Já bych byl vyhozen z okna, jako, bych něco takového řekl, ale ona to i píše zpětně po 2000 letech. A myslím si, že to má smysl, proč Bůh ji to nechal takto napsat. Proč Bůh jí dával takové světlo, jo, o tom tehdejším vzdělávacím systému, protože se tam nachází sebe samotného a svou minulost. Jo, a asi každý tam do určité míry vidí a nachází tam svou minulost. Tak, pokračujeme. Ježíš nezískal vzdělání v židovských školách. Jeho prvním učitelem na zemi byla matka, čili domácí škola. Z jejich úst a z prorockých spisů poznává nebeské věci. Na jejím klíně se dozvěděl to, co kdysi sám vzkázal Izraeli po Mojžíšovi. Ani v době dospívání nenavštěvoval rabinské školy. Nepotřeboval je. Jeho učitelem byl Bůh. Takže Bůh byl jeho učitel. On se sám učil od Boha a od přírody a od života. Otázka vznesená v průběhu Spasitelova působení na zemi, jak to přijde, že se vyzná v písme, když ho k tomu nikdo neučil, neznamená, že by Ježíš neuměl číst, ale jen to, že neměl rabínské vzdělání. Učil se stejně, jako se můžeme učit i my. Jeho důkladná znalost písma ukazuje, jak pečlivě se už v dětství věnoval studiu Božího slova. Jsem rád za tyto řádky, protože tady vidíme ten kontrast. Ten vzdělávací systém zužoval ten názor a Ježíš nemohl pro svůj úkol být školen v tom zužovaném úzkém židovském vzdělávacím systému. A myslím si, že už tam vidíme i tu paralelu pro nás dneska, že i my potřebujeme nějaké vyšší vzdělání, jak jsme právě četli, že nejvyšší vzdělání je poznávat Otce a toho, kterého poslal, Pána Ježíše Krista. Proč patří v roce 1844 protestantské církve? Už jsme si to říkali, opakuji. Byly ovlivněné katolickým papežským systémem vzdělávání Johannesa Sturma, který prostě pocházel z Štrasburku a dostal se do Francie, Anglie a z Anglie do Ameriky. A měli křesťanský politický systém, ale školní vzdělávací systém byl ještě středověký. Takže tam pozorujeme násilné potlačení úsilí o biblickou reformu vzdělávání a školství. Pamatujeme na těch 60 škol, které v USA se usilovaly o biblickou reformu vzdělání. Zaměřili se tyto církve spíš na to, co říkají lidé o Bohu a Bibli, místo aby studovali přímo Bibli. Jako, samozřejmě, že tam byli lidé, kteří studovali Bibli. Ty byli v tom milerickém hnutí. Tam dělali i jako v katolické církvi, tam děláš rozdíl mezi laiky a duchovenstvem. A tak taky udělali rozdíl mezi laiky a odborníky i v rámci církve. Byla tam kladena příliš velká váha na akademické tituly a soupeření. A taky byly spory mezi církvemi místo pokorné realizace Boží záměru a plánu. I když někteří, taková menšina v těch církvích pokorně realizovala, uskutečňovala Boží záměry. Oni dělali misní práci, šli k pohanům, zvěstovali jim Pána Ježíše. Ale většina těch členů těch protestantských církví oni nebyli žádní misionáři. Takže výchova Božích služebníků se konala v těch nenápadných školách biblického systému, které navíc byly pohrdané. Takže mohl za odmítnutí trojandělského nebo prvního a druhého andělského rozectví, když to bereme historicky, v roce 1844 do velké míry tehdejší vzdělávací systém.
A jaké jsou dopady a situace v adventní církvi? My jsme všichni jako adventisté ovlivněni katolickým, tím papežským systémem vzdělání. Protože nikdo z nás by teď nešel na nějakou světskou školu v průběhu svého života. Jo? Já jsem ovlivněný, všichni jsme ovlivněni. Jo? To prostě je fakt. Když někdo byl celou dobu na domácí škole a pak na misijní škole a zažíval jenom ten boží princip vzdělání, tak to je velká milost a výjimka. Samozřejmě, že mnozí z nás možná jsou i první generace, nebo že jsme ještě vyrůstali ve světě a nemohli jsme ani mít tu šanci a jsme tak ovlivněni tím světem i svou minulostí. Jo, to je další věc, která prostě je na místě. Zase vidíme, pozoruji v naší církvi, a nejen já, malou víru anebo neznámost v oblasti biblické reformy vzdělání a školství. Jo? Já jsem to dlouho nepochopil, i moji rodiče říkali, my to nechápeme, proč potřebujeme světské školy, proč to má výuku. Moji rodiče to vůbec nechápali, proč někteří rodiče vyučují děti doma. Jo, a teď to chápu, jo? Ale v té době to ještě neviděli a mysleli si, že to je extrém. Jo? A u mnoha členů církve nepozorujeme žádné samostatné studium Bible a Ducha Prorockého, kde bychom o tom mohli studovat a najít informace. Nevědomně děláme rozdíly mezi laiky a odborníky, mezi teology a kazateli a těmi, kteří nejsou vystudovaní teologové. Jo, nevědomě to tak děláme, i když jako církev tak to nefungujeme. Ale pozoroval jsem, když to říká teolog, tak to tak je a ještě se to cituje, místo abychom citovali Boží slovo, jak to je. Jo? A to je zase už takový dopad našeho vzdělávacího systému. I když ten teolog má svoje místo. Jo? Ale přesto je to člověk. Příliš velká váha tím pádem je kladena na akademické tituly a soupeření a taky se konávají spory mezi členy církve místo pokorné realizace boží záměrů a plánů. Protože lidé jsou soupeřiví, jo, a pak se hádají, jsou spory, chtějí mít pravdu ve sporu, jsou rozdělení, jsou na svých fanatických učeních nebo nejrůznějšího sporu vlevo, v pravém nebo levém hrobu, hlavně, že nedělají misi, ale náš plán je misi a misi ustravuje spory. Jo? Ale tak se to neděje, protože když jsme vzdělaní v tomto světě, tak nejsme vedeni do misie a do toho, abychom upřednostňovali druhého za přednějšího než samotného sebe. Jo? Takže výchova božích služebníků se i teď děje v nenápadných školách biblického systému a v podstatě je vidět, že když je někdo misionář, tak to byli na misijních školách. Jo, to je, tam to dneska probíhá, není to žádné tajemství, tak to v současné době funguje, což samozřejmě znamená, že nejvíc ten zlý útočí na misijní školy v současné době a že i my jako zaměstnanci jsme pod velkým útokem ze zdravotní strany, z pokušení a tak dále, protože Satan se snaží, abychom nebyli spojeni s Pánem Bohem. Takže misijní školy všechny potřebují velkou, silnou modlitební podporu mimochodem. A i podporu se všech oblastech. Jo? Tak, samozřejmě ještě bych řekl, že my jsme natolik nevnímají, nebo nevnímaví, ano, na ten školní systém, že ze světa, že podporujeme soupeření i v rámci církve. Jo, že to máme na Pathfinderech, že to máme že prostě mládež, když je spolu, místo aby sloužili, místo aby navštěvovali domov důchodců, když je více mládežnických skupin pohromadě, tak jsou spolu, aby dělali co? Hráli fotbal. Jedna skupina mládeže proti druhé. To je velká škoda, to je ztráta času. Oni by mohli dělat nějakou službu spolu. Právě když jsou spolu, mohli by sloužit, mohli by růst. A pak slyším od mladých lidí, jak v Česku, tak v Německu, že když hrají ten fotbal, tak tam padají ty nejošklivější slova. A je tam úplně vidět takový úplně jiný duch. Jo?
než když je ta služba. Tak z jedné strany chceme, aby mládež sloužila, ale z druhé strany děláme maximum pro to, aby mládež jenom nesloužila, aby nedělala misijní práci na základě her a sportu, kde máme vítěze a někoho, který vyhrává a prohrává a různá mužstva a tak dále. Prostě nepřemýšlíme. Mám pocit, že to lidé dělají s dobrou pohnutkou, ale že nad tím neuvažují, že hluboko nepřemýšlí, jo? Že nezanalyzují příčiny a dopady. Jo? Prostě chce to hluboké uvažování a zkoumání toho, co děláme. A jaké to má příčiny a dopady. Právě vzdělání bylo nutné pro hlásání půlnočního volání, protože pro odvážné hlásání adventního poselství do roku 1844 Bůh potřeboval proaktivní a energické mladé lidi, kteří prošli pravým biblickým vzděláním a žili v pokorné závislosti na Bohu a jeho slovu. A Bůh tyto lidi měl, protože v první polovině 19. století existovala spousta amerických křesťanských škol, které se řídily zásadami toho božího vzdělání podle božího přání. A jak to bude s hlasitým voláním, které nás čeká? Vidíme hlasité volání v 18. kapitole knihy Zjevení a to je úplně poslední poselství na tomuto světu, dříve než opravdu doba milosti končí. To znamená, že to je nejslavnostnější dílo, nejdůležitější dílo, které kdysi lidem bylo pověřeno. Hlasité volání v síle postního deště. Víte, to chce zase nějakou přípravu takových lidí. Jo? Když už pro to Millerovo hnutí Bůh potřeboval ty školy. Bůh zase potřebuje lidi, kteří se řídí jenom Biblii a prošli zodpovědné vzdělání podle božích zásad. Bůh potřebuje školené lidi, kteří prošli stejným systémem, kterým prošli proročtí žáci, valdenští, členové jednoty bratrské, reformátoři, členové obnovené jednoty bratrské, pietisté prošli tímto systémem vzdělání, i naši plukovníci. My potřebujeme zase takový systém. Jo? Proto, aby byli lidé, kteří v povaze jsou připraveni na hlásání hlasitého volání. Protože hlásat toto poselství, když všichni říkají mír a pokoj, že nevíme, jak to bude vypadat přesně, ale už se něco rysuje. Mír a pokoj, když my říkáme, není mír a pokoj, ale konec světa, tak my těm lidem přijdeme, nebo budeme připadat jako největší konspirační teoristé ve světě. A to chce opravdu odvahu, abych věděl, že to je boží poselství, že nejsem blázen, ale že Bůh to chce a že opravdu ten konec teď bude. Jo? A to samozřejmě chce nějakou přípravu, jo? Dopředu. A každý rok se školí hodně mladých lidí. Tady vidíte na tomto místě 4 misijní školy pohromadě. To jsou pracovníci a studenti misijní školy. To bylo setkání misijních škol před 5 lety, před covidem. A tady je skupinová fotka. Jo? A když si představujete, že každý rok Bůh školí tolik lidí, jo? V rámci Evropské unie, tak to a Norsko není Evropská unie, tak to znamená, že se něco děje. A právě je zajímavé, že i absolventi misijních škol se sjednocují na modlitbách. Jo? Že si uvědomují, jaké v církvi máme problémy, že chybí nám duchovní život, protože na misijní škole si uvědomili, že uvědomili, jak život s Bohem opravdu funguje. Uvědomili se, že v podstatě potřebujeme život s Pánem Bohem, vztah s ním, se mu celé odevzdat a neviděli ve svých sporech žádné duchovní vzory, které by žili takto s Pánem Bohem, jak to viděli na misijní škole. Jo? A pak tyto lidé se semknou, modlí se a organizují různá setkávání. Jo? To je všechno východní Německo. Jo? Modlí se spolu, mají setkávání, oživení a sdílení a organizují jako mladí lidé věci pro mladé lidi, kteří ještě nic lepšího neviděli v církvi.
kteří nemají žádné duchovní vzory, tak oni chtějí být proti druhé mladé lidi duchovními vzory. A tak vznikl takový kongres, lejkongres, na základě těchto modlitev, na základě misijní školy. Jo, vznikl lejkongres v Německu, který je podobný na Mission Camp, kde hlavně, jak říká název, to organizují laici. A jo, a pod samozřejmě sdružení. Jo, sdružení to prostě zastřešuje, ale absolventi misijní školy se semkli a spolu dávají věci do pohybu. A to nejsou oni, to je očividně Duch Svatý. Protože Duch Svatý tam přidává stále více lidí a roste toto hnutí. Jsou tam lidé, kteří ještě na žádné misijní škole nebyli a ti pak se rozhodli, že taky chtějí jít na misijní školu. Jo? A další čekají na Boží povolání, ať jdou a jsou už rozhodnutí, že někdy zase, že oni i někdy taky půjdou na misijní školu. Jo? A tak to roste a roste a už takto ty lidé můžou růst na těchto kongresech, na těchto akcích různých, jsou tam misijní tábory, školící víkendy, teologické víkendovky, modlitební setkávání, každodenní setkávání na Zoomu a studium Bible na Zoomu, různé skupinky, modlitební skupinky v různých městech a ještě celý kongres a setkávání oživení mládeže. Spousta věcí se konává a děje. Já už nad tím ani vůbec nemám přehled. Je to úplné hnutí a žije to. Jo? A jsem za to rád. Tady třeba to je minulý kongres, to jsou s výjimkou dvou, oni se na fotku nedostali, ale všichni absolventi misijní školy TGM jenom, jo? Kteří se tam ocitli. Jo? A prostě je to vidět, že jako tam si lidé schází a byli tam i absolventi z jiných misijních škol. Jo? A tam je prostě vidět, jak Duch Svatý působí a funguje. Takže to mi dává naději do budoucnosti a je to hlavně ale i na nás, jak my ten vztah s Bohem žijeme, tak jak jsme se to naučili na misijní škole a jak to předáváme dál. A nejdůležitější je, a to říká právě Anděl Envajtové, semkněte se. Jo, ten citát byl i na manuálu Real Partiáka z Vision Campu z loňského roku. Tam jsme dali do manuálu Real Partiáka nejdůležitější citát Envajtové, co právě říká Anděl, jo, kde cituje Anděl, že se máme semknout. Jo, protože to je tak důležité, abychom drželi pohromady, abychom se modlili, abychom řekli, tak to jdeme, tak to má vypadat, tak to je náš úkol, tak to je naše prověření misijní. A to právě chce lidi, kteří byli školení na misijních školách, kteří vědí, kam směřovat, kteří jsou duchovní vzory a kteří vedou i ti, kteří ještě na misijních školách nebyli. A to se právě v Německu odehrává, protože německá oblast, teď německy mluvící oblast, už má teď 18 let tradice misijní školy a ty ovoce jsou vidět. Jo? Takže čteme tady, teď otázka je, prošel jsem babylonským systémem vzdělávání, co teď? Jo? Všichni jsme tím prošli, i když jsme tady v Edenu, ale Eden není žádná záruka, i taky jsme lidé a kypující, a taky jsme všichni prošli babylonským systémem vzdělávání, jo? I když se snažíme něco dělat jinak. Takže mi se líbí tyto citáty, mnoho se odnaučit a mnoho se naučit. Tady čteme, někteří z nás čas na přijetí pravdy a na to, aby krok za krokem směli vpřed a každý učený krok nám dal sílu učinit další. Avšak nyní, když se čas brzy naplní, tedy to, co jsme se učili několik let, musí se jiní naučit během několika měsíců. Oni se musí mnoho odnaučit a mnoho se naučit. Zajímavé. Jo? To, co jsme se naučili během několika let, teď si ostatní, a právě to platí pro poslední dobu, naučit v rámci několika měsíců. To znamená, že jim už celou tu zkušenost, kterou jsme jim předali, že jim to předám, už to, co jsem se naučil. A víte, že to pozorují na základě hnutí oživení v Německu. Teď je takové další hnutí oživení mládeže, které tady ani ještě nemám zapracováno. Ale tam
vidím, že lidé, kteří se naučili žít v Duchu Svatém, kteří se naučili modlit se zaslíbenými a tak dále, tak ten Justin Walter o tom bude mluvit na Mission Campu, ve svém workshopu o misii na TikToku. On právě má tu zkušenost, že on pracuje s lidmi, kteří uvěřili díky TikToku, mají spoustu otázek, on se s nimi schází a řekne jim hned, jak se mají modlit o Ducha Svatého, jak se můžou Bohu odevzdat, jak se můžou modlit se zaslíbenými, jak zůstávat Pánu Ježíši, jak zažívat Ježíšovo vysvobození z okultního zatížení. A to je první věc, kterou se naučí. Protože se seznámí s Bohem a mají bleskorychlý růst. On říká, oni jsou už tak daleko jako já, ale jsou ve víře jenom rok a já jsem ve víře 4 roky. Jo? A prostě je vidět, že rostou rychleji a stále rychleji teď lidé. To pozorují, že obecně v Německu, že teď ta známost, jak žít s Bohem, se stále více rozšiřuje a ty lidé tak rychle rostou, to my všichni žasneme nad tím. A to bude ještě rychleji. Je to předpovězené, ještě rychleji. Na nás je, abychom to předávali, to všechno, co jsme se naučili a hlavně, abychom podle toho žili. Protože když podle toho žijeme, tak máme jako Pavel Goja co vyprávět, zkušenosti z toho. Tak další citát. Ti, kteří se uvědomují své nedostatky a snaží se proniknout k hlubšímu uvažování, k opravdovějším, vytrvalejším modlitbám a činům, obdrží Boží pomoc. Každý se musí odnaučit mnohému, čemu v životě přivykl a mnohému se musí naučit. Staré zvyky a vášně je třeba zavrhnout. Zvítězit můžeme jen odvážným bojem s těmito chybami, úplným přijetím pravdy a z Boží milosti životem schopným se zásadami této pravdy. A když to znamená z Boží milosti, tak to znamená z Ducha Svatého. Ne z vlastní síly. Boží milost znamená, že z milosti nám dává nadpřirozenou sílu a pomoc, abychom žili v síle Ducha Svatého. Máme slíbenou Boží pomoc. Bůh nás chápe a ví, že jsme slabí a že bez něho nic učinit nemůžeme. Proto Bůh nám slibuje pomoc. Ještě, oni, staré knihy světských autorů, přivedli žáky k tomu, že zanechali studia Božího slova a upřednostnili bezvýznamné studium. Když takovým způsobem vzdělaní žáci budou někdy schopni pracovat pro duše, čili pro lidi, musí se odnaučit mnohému, čemu se naučili. Zjistí, jak je to těžké vymýtit něco z paměti, když falešné představy zapustili své kořeny do jejich duše jako pleve v zahradě. Následkem toho někteří nikdy nebudou moci rozeznat mezi pravým a nepravým. Dobré a zlé bylo při jejich výchově spolu pomícháno. Nechali je pohlížet na lidi, lidské učení před nimi bylo velebeno, takže nyní v jejich učitelské činnosti protkávají tu trochu pravdy, která v nich zůstala, mínění, výroky a skutky těchto mužů. Slova takových lidí, která dokazují, že nemají skutečné znalosti Krista, by na našich školách neměla nacházet místo, překážejí správné výchově. To je silný citát, ale pravda. Že někteří lidé nikdy nebudou tak moci rozeznat, protože učili se spoustu světských věcí se směsí s těmi pravými. A nebudou mít ducha rozeznat a potřebují tu pokoru se zeptat těch, kteří mají ducha rozeznat, nebo schopnost dar rozeznat duchovní věci. Jo? Že to tak je, ona to tak píše. A že se musíme mnoho odnaučit. Další citát. Hodně věcí se musíme naučit a mnoho odnaučit. Jedině Bůh a nebe jsou neomylní. Ti, kteří si myslí, že se nikdy nebudou muset stát svých vyčkaných názorů, nikdy nebudou mít příležitost změnit postoj. Ti budou zklamaní. Tak dlouho, dokud se s rozhodným úsilím budeme držet svých vlastních myšlenek a postojů, tak dlouho nebudeme moci dojít k jednotě, za kterou se modlí Kristus. Takže tady čteme, že se máme mnoho odnaučit. Jedině Bůh a nebe jsou neomylní. Počítejme s tím, že když něco dobřeho víme a známe, tak je to milost. Je to Boží milost, že? Ale
musíme se mnoho odnaučit. A vždycky musíme se vzdát ještě určitých vyčkaných názorů, protože Bůh nás přesvědčí z lepšího názoru. A tak buďme pokorní, když Bůh něco říká. A řekněme Pánu Bohu, děkuji ti, Pane Bože, že jsi mi to ukázal. Děkuji ti, Pane Ježíši, že se můžu věci odnaučit. Děkuji ti, Pane Ježíši, že tvůj duch ještě od mě usiluje, že ještě ve mně vidíš potenciál, že ještě vidíš ve mně, že počítáš se mnou, že mi to zjevuješ. Nebuďte naštvaní na to světlo, buďte rádi za to světlo, které vidíte a fakt řekněte Bohu, děkuji ti, že tvůj duch se ještě o mě usiluje. Jo? Přijmejte to takto a budete to mít velmi jednoduché v životě, protože když se to nenaučíte něžným způsobem, tímto pokorou, tak se to musíte naučit tvrdým způsobem a ten bolí. Jo? Takže proto buďme pokorní, nerebelující a řekněme Bohu, když nám něco říká, děkuji. Děkuji, Pane Ježíši, za tvou lásku a milost a děkuji, že tvůj duch se o mě usiluje. Jak v tom můžeme být napomocní? V tom, aby Bůh teď mohl v nás konat ty změny, abychom se mohli naučit spoustu věcí a naučit se nové věci. Jedna věc je život na venkově blízko přírody. A ne každý k tomu má příležitost. A kdo nemá příležitost, doporučuji, abyste se modlili, aby Bůh vám otevřel cestu na přestěhování na venkov. V jeho čase to udělá. Doporučuji, abyste si přečetli literaturu Whiteové. Ona říká, že nemáme spěchat se s přestěhováním na venkov, ale že má to být božím individuálním osobním načasováním. Ale určitě, když zvážíte založit rodinu, jako kdybych já chtěl mít děti, tak to by mělo být na venkově. Aby byli zaměstnáni to zahradou, tím zemědělstvím, aby nehráli počítačové hry ani jiné věci, protože můžeš být na venkově, můžeš mít zahradu, ale přesto můžeš sedět před počítačem a mobilem a na venkově můžeš tam mít to město u sebe. Jo? A vůbec nemá žádný prospěch z výhod venkova. Jo? To je taková zákeřná záležitost. Ale přesto na venkově, a když tam je prostě zahrada nebo zemědělství, jo? To nemusí být tak velké jako tady, ale prostě to je jaké v rámci možností. To je zase instituce ve Francii, která vznikává, jo? Kde je zahrada zemědělství. Tady jsou fotky dětí a jejich kamarádů, kteří dělali postoupili domácí výuce. Ideálně je podle ducha prorockého i domácí výuka, domácí škola do věku 10 let. To jsem četl ve více citátech a zpětně si uvědomuji na sobě, že to je pravda. Protože já jsem v podstatě byl vždycky doma i po škole a vnímám, že moji sourozenci, kteří byli v mateřské škole, já jsem do mateřské školy nechodil, tak oni více zápasí s vírou a s Pánem Bohem a mají větší pokušení a slabosti než já, protože jsem byl vždycky doma. Takže vnímám ten rozdíl, jestli to dítě chodí do mateřské školy nebo ne. Vidím to na sobě a vidím to na spoustě jiných dětí. Fakt, to jsou ohromné výhody na celý život pro toto dítě, když do mateřské školy nepotřebuje chodit a když je doma a když má domácí výuku co nejdéle. Ale samozřejmě říkám si, že je dobré být pak ve společenství, být i na klasické škole, aspoň adventistické, aby se člověk učil ty další věci nebo jiné názory a zacházet s tím, protože i v tomto světě musíme fungovat, jo, a i znát jiné názory. Takže vychovat děti na venkově samozřejmě, jo, když je domácí škola a ve městě v bytu, tak to je těžké pro rodiče. Tam ty děti nemůže zaměstnávat. Jo? A to dává pro mě jenom smysl, když je to na venkově. Jo? V rámci možnosti, tak udělejte domácí výuku. Tady v Česku jsou úžasné zákony na domácí výuku, takže tady o tom můžou snít ta ostatní národy, co se tady možné, tak to je nezamlčenost, takže využijeme to. A jinak můžeme studovat praktické povolání. Dneska, já jsem to nestudoval, ale kdybych měl to světlo, kdybych to měl tehdy, to světlo, které mám teď, tak bych si vybral řemeslo.
Ale Bůh mě vedl na tu slavistiku, jinak bych nemohl konat tu službu, kterou teď dělám. Jo? Prostě mě vedl jiným směrem. Ale určitě doporučuji na současnou dobu praktické povolání a proč. Řeknu, teď mám svoje soukromé názory. Když jsme viděli COVID, tak která povolání nefungovala? Všechno, na co potřebuje studium. A to, co nepotřebuje studium, praktické věci, to pokračovalo. Tapetování, zemědělství, truhlářství, to fungovalo, to nebylo zavřené. To byly nezbytné jako podniky, jo, pro fungování společnosti. A čím dál tím méně lidí to studuje. Jo, protože lidé tímto pohrdají a musím vám říct, že v Česku a na Slovensku, když jsem byl poprvé na mládežnické akci na IFE, a mě zajímá, co dělají ty lidé, co studují. Byl jsem zvyklý na to, že polovina lidí má řemeslo z mládeží a polovina lidí má, jako studuje na vysoké škole. Jo, na to jsem byl zvyklý z Německa a z Rakouska, že jako v rámci adventní mládeže minimálně polovina, dokonce většina, má výuční list a naučili se řemeslo. A v Česku úplný opak a na Slovensku. To jsem byl v šoku. Já jsem si říkal, jaká je budoucnost církve a tak dále. Protože ano, někteří jsou vystudovaní, ale proč všichni jdou na vysokou školu? Jako co říkají ty rodiče těm dětem? Jaký je tady ten systém a tak dále? Jo? To byly moje otázky, které pořád řeším. Jo? Protože vidím obrovský rozdíl mezi Německem a Rakouskem a Švýcarskem, kde lidé většinou, nebo na polovinu minimálně, chodí na řemeslo, na to, aby se učili povolání. A právě v Česku je to jinak. Tak pro mě je to zvláštní, jo, to pozorovat, ty rozdíly. Takže mnohem více bych doporučoval toto povolání, protože to bude mít budoucnost. To bude mít tolik lidí, nás vystudovaných, že nebudou už být zaměstnaní v budoucnosti. Navíc, když už se teď předpovídá, že umělá inteligence může uvolnit mnoho míst, že už lidé to můžou řešit umělou inteligenci, že už nepotřebujeme vystudované lidi a že by mohli pracovat někde jinde. Takže uvidíme, co přinese budoucnost. Ale když Duch prorocký nám dává ty rady na praktické povolání, tak vidím v současném trendu společnosti jasné důvody proč. Tak, další věc, samozřejmě, abychom studovali pravidelně i studium pravé výchovy. Abychom to studovali, tu pravou výchovu. Třeba můžeme číst knihu Výchovu i ve stopách velkého lékaře, kde všeobecně najdeme principy pravé výchovy, ale také můžeme studovat tu knihu The Proper Blueprint. A možná teď už žádnou přestávku neudělám, já to ukončím a pak už budete mít volnoční a máte další přestávku, jo, do závěrečného večera, když s tím souhlasíte. Jo, takže mám to pak ukončeno, mám zpívám jenom 14 slajdů, tak to už není tolik, bude tam i trochu fotek a tak. Ještě napiju a můžeme pokračovat. Blueprint je takový, která popisuje prostě ten příběh Martisonu a Lomalindy, kterého jsem vám stručně popisoval. Důležité je, abychom se semkli, abychom spolupracovali se stejně smýšlejícími bratry a sestrami. Jo, to je důležitý princip. Já hodně fandím, když jsem tam ještě nebyl, té OCI European Agricultural Conference. Překladu OCI, to je organizace pod ASI. ASI je pod generální konferenci a má různé misijní služebnosti a ti, kteří podporují misijní služebnosti. A OCI je zase pod ASI a je střešní organizace venkovských míst a sanatorií a misijních škol. A my jsme členem OCI. My jsme prostě i taky v součástí této celosvětové organizace jako podpůrná misijní služebnost. A je to zemědělská evropská konference, Evropská zemědělská konference. A to je znamená tento název. Je to organizováno pod OCI. A oni organizují, když to vás zajímá,
mají tam prý i český překlad každý rok, jo, že je to i s překladem do češtiny a tam se můžete učit, jak dělat to zemědělství, jak pracovat na zahradě, jak se přestěhovat na venkov a tak dále. Mají i svůj newsletter. Jo, kdyby někdo o to má zájem, přijímáte newsletter, kdy se mi můžete zeptat, mají svou webovku a tak dále. Jo? A zase, když třeba máte hodně zkušeností ze zemědělství a s pokrokovými věcmi a tak dále, tak můžete k tomu přispět. Jo? A jsou i rádi za lidi, kteří mají hodně zkušeností, aby se na základě toho ostatní, kteří se stěhují teď na venkov, aby se mohli naučit. Protože většinou lidé, kteří se teď přestěhují na venkov, jsou městské děti. A oni se to nikdy nenaučili a teď prostě to je velká výzva náhle mít ten pozemek a starat se o to, jo? Když člověk to nezná a nemá s tím zkušenosti. Takže je to taková vzájemná spolupráce na tuzemské a evropské úrovni. Toto hnutí OCI začal European Agriculture Conference, ty zemědělské konference začaly právě v Rakousku. Jak jsem říkal, že začaly ty zemědělské konference v Bogenhofenu, tak jsem tam to pozoroval a viděl jsem i ty začátky té evropské konference, která právě vznikla v Rakousku a teď je to taková celoevropská síť, jo? A konává se to každý rok. Třeba byli v Rumunsku, v Itálii, příští rok má to být v Nizozemsku na podzimu, tak už náš farmář informoval, že tam to bude. Jo? Takže, co ještě důležité, abychom spolupracovali v rámci ASI, protože ASI právě sdružuje ty misijní služebnosti a misijní příležitosti a taky GYC Europe samozřejmě, to je takové střešní hnutí oživení mládeže, které zase spolupracuje s generální konferencí s DVC, jo, je to uznávaná věc a zase je tam zázemí na vytvoření toho laického hnutí, takže i do GYC má svoje místo. Jo? Jak loni tam byl největší počet Čechů a Slováků, jako se všech skupin ze všech států na GYC Europe, když byla ta konference v Rize, v lotyšském hlavním městě. A samozřejmě je důležitá spolupráce v rámci sítě misijních škol. Jo? A my taky spolupracujeme, známe si, píšeme si, podporujeme si. Jo, a v rámci možností jsme všichni vytížení, ale je důležité, abychom byli v kontaktu, jo? A protože to i hodně povzbuzuje, protože musíš i mluvit s kolegy na stejné úrovni. Protože většina lidí i v rámci církve, administrátoři církve z vlastní zkušenosti tuto práci neznají a nechápou to, nemůžou to pochopit, protože v tom nebyli. A tak je důležité, abychom se takto podporovali a znali si. Tak, tady vidíte pár fotek z té Evropské zemědělské konference. Jo, takže různé workshopy, vidíte, že lidé většinou jsou dost mladí. Většinou to dělají mladí lidé, jo, všechny ty věci, málo starších. A ještě co je možné, aby se člověk mohl naučit, i takový způsob pravého vzdělání, to je stáž na misijní škole, anebo podobné venkovské instituci. Jo? Člověk se učí pracovní a komunikační zásady v božím díle, má větší vhled do zákulisí fungování takové instituce a člověk se i učí novou pracovní morálku, to byla moje zkušenost. Jo? A taky se rozšiřují osobní schopnosti a prohloubí si, i když jsi byl na misijní škole, tu zkušenost misijní školy. Proto i my nabízíme po roku misijní školy možnost a doporučujeme právě tu možnost té 3měsíční stáže. A nejvíc samozřejmě by bylo ideální na takovém místě, jako buď v Edenu máme místo, tady mám fotku od Pentesty, jo, a oni taky na Šumavě a ty jsou vždycky rádi za stáž, jo, a za pomoc. Takže jsou různé možnosti, jo, kde člověk může být a sloužit. Co je důležité, prostě trávit co nejvíce času v přírodě. Obzvlášť, když je sezóna, když je to pěkné, jo? Abychom byli venku, abychom se dívali na tu přírodu. Tam vidíte vzadu ty paneláky a jsou tak malé. Jo? A vidíte ty hory, to je z Šípu mimochodem fotka.
odkaz šípu a v pozadí je vidět České středohoří. Jo? A tak jsme si říkali s mým kamarádem Florianem, který tam je, no to je prostě, Bůh je tak velký a člověk tak malý. Jo? A vidíme tam ten správný rozměr. Prostě to bylo. Jo? A to je vždycky dobré, jo? Když jsme v té přírodě a když se právě na to podíváme. Důležité je, abychom se co nejvíce zabývali tím, co dělá Bůh a jak působí Bůh. Abychom se nezabývali stvořením člověka. Prostě abychom byli v přírodě, na venkově, nejen v civilizaci nebo ve městech. Mějme studium Bible. To nejvíc podporuje samostatné nezávislé myšlení. Právě teď v době umělé inteligence, když už vůbec nemusíte přemýšlet, nemusíte zkoumat. Víte, že to je velmi nebezpečné, když musíme samostatně uvažovat a přemýšlet. My musíme být zvyklí na samostatné uvažení, smýšlení a tak dále. A nejvíc to podporuje právě studium Bible. Bible mi ukazuje zásady, jak Bůh funguje. A Bůh mě i svým slovem vychovává. Tolikrát tam čtu něco, co já právě potřebuji. Jo? Nebo někdo jiný. Nebo, jo? Prostě je to, vychovává to. A stávám se závislým na Bohu, ne na lidech. Jo? Když studuji Bibli. A všechno, co dělám, je pak na základě principů Bible. Jo? To je prostě to měřítko, ta Bible. A poznávám i tím Boží vůli pro svůj život. Další věc je buď proaktivní. Buď aktivní sám od sebe. Jo? Tím, že třeba jak ten kluk leze na skálu. To je Jakob mimochodem. Takže byl na stáří u Elišky. Jo? Takže jsem ho tam vyfotil, ten vlastně miluje skály. Leze na místa, kam bych já nelezl, ale vidím, ten je takový proaktivní, velmi proaktivní. Už to vždycky byl. Jo? Když měl 14 let, byl tak proaktivní, ukazoval mi svoje projekty a všechno možné. A tak se z toho měli radost. Jo? To je velmi důležité, protože misionář musí být proaktivní. Musí sám něco dělat, musí mít nápady, vlastní nápady. Jo? Nemusíš čekat na to, aby někdo přišel, udělejme něco. Ne. My musíme se chopit iniciativy a něco začít. Jo? A tak zkus Boží pomocí sám něco změnit. Jo? Nikdy nečekej na to, až tě někdo osloví, nebo tě poprosí o pomoc nebo účast. Buď odvážný Bohu a jdi dopředu. Kratřej dopředu. Jo? Před vzhůru a do nebes. To je prostě náš směr, který máme kratře. A když to platí pro mě, i kdyby jsi akademický titul, nebuď na něj píšní. Ústní zkušenosti a vědomosti lidí bez akademického titulu. A toho si fakt si vážím vedoucího Bogenhovenu, který, jak jsem vám říkal, má více doktorů. A prostě hodně má velký zájem o názory těch, kteří žádný akademický titul nemají. Jo? A informuje se a přesto se učí, je takový pokorný. On je pro mě velký vzor. A usilují o boží kariéru, nikoli o pozemskou kariéru. Jo? To je taky důležité. Nedívej se na nosiče titulu s tím, že se vyzná, že je někdo, že je autorita a že všechno ví a umí. Mohl by to získat i podvodem. Jo? To jsme si říkali. Takže buďme opatrní. Všechno Bible nám dává jasné měřítko. Všechno zkoumej a drž se toho, co je prostě to správné. I vhodná komunikace, to je taky důležité, abychom měli vhodnou komunikaci. To je další princip, který se musíme naučit v rámci správné výchovy a správného božího vzdělání. Nauč se umění předávání osobních poznatků a osobního přesvědčení v co nejpřitažlivějším a nejlákavějším světle. I když by s tebou všichni nesouhlasili a nebo to viděli jinak. To je důležité, jo? Protože někteří třeba jsou u těch správných věcí, ale v oblasti mezilidských vztahů a komunikace úplně jsou mimo a nezachovávají to, co Envajtová píše o komunikaci. To je nejvíc důležité se učit. Správnou křesťanskou komunikaci a nebeskou kulturu v komunikaci. A lidé skrze tebe cítí, že si opravdu dospěl k vyššímu vzdělání.
protože vyšší vzdělání vždycky suštechtuje. Dokonce ve světě. Je to obrovský rozdíl, jestli se bavíte s člověkem, který je stavař na stavbě, anebo člověk, který je profesor na univerzitě. Tam zjišťujete, že lidé, kteří jsou na univerzitě, mají vyšší úroveň a vyšší emoční inteligenci. Jo? A to potřebujeme jako křesťané ještě výš, na vyšší úrovni, než svědčí lidé na univerzitě. Ještě větší citlivost, ještě větší vcítění, větší, ale i tu tvrdost. Jo? A to až zůstává u toho, co je boží, ale potřebuje opravdu, teď se to nazývá emoční inteligenci. Jo? Tu potřebujeme. Chceš se učit přímo od andělů? Ještě bych chtěl ukázat tento citát. Snad žádná jiná oblast nemůže tolik obohatit mladé lidi, jako služba zvěstování evangelia. Všichni, kdo se do ní zapojí, se stávají Boží pomocnou rukou. Spolupracují s anděli, nebo lépe stávají se lidskými nástroji, jejichž prostřednictvím anděle vykonávají své poslání. Boží poslové hovoří jejich hlasy a pracují jejich rukama. Lidé, kteří tímto způsobem spolupracují s nebeskými bytostmi, pak zase mají užitek z jejich vzdělání a zkušeností. Něco takového nemůže nabídnout ani ta nejlepší univerzita. Já miluji ten citát. Jo, že když se učíme v božím díle od božích andělů, tak máme tu nejlepší univerzitu, jo? Když se učíme od Pána Boha. S takovou armádou pracovníků, jako může poskytnout naše správně připravená mládež. To znamená, když je školená podle božího přání, by se mohlo poselství o ukřižovaném, smrtvých vstalém a přicházejícím spasiteli rychle rozeznít po celém světě. Už brzy by pak mohl přijít konec utrpení, zármutku a hříchu. A naše děti by už mohly obdržet dědictví tam, kde spravedliví obdrží zemi a budou v ní bydlet navždy, kde nikdo z obyvatel neřekne se nemocem a kde nikdy víc už nebude slyšet pláč ani křik. Buď trpělivý, ale sám se sebou. Je to náš cíl. A to zpíváme k tomu. Bůh nás vychovává ten proces mnoho se odnaučit a mnoho věcí se naučit nově. To je proces. A buď jsme trpěliví sami sebou. Nezoufejme, že neporovnávejme se s druhými lidmi. Jo? Porovnávejme se s Kristem a buďme rádi, že jsme vůbec na té cestě. A Bůh ukončí to dobré dílo, které v nás začal. To je pevné zaslíbení, které skálo pevný. Ještě dovolte krátce můj příběh. Jaká je moje zkušenost se vzděláním podle božího přání? Já jsem v podstatě chodil normálně do školy, už jsem vám říkal, že jsem nechodil do mateřské školy, za to jsem rád. A pak jsem pracoval na parkové železnici, kde pracuješ ve volném času jako průvodčí, jako manevrovač těch vlaků, nebo prodavač lístenek, nebo jako dispečer na nádraží, jo, a výpravčí na nádraží a tak dále. Jo, takže to jsou různé věci a to jsem dělal bez peněz ve volném čase. To je zase vzdělání podle božího přání a tam jsem si učil pracovat s mladými lidmi, zaškolit a tak dále, když jsem byl čím dál tím starší. Ale tam byly vypověšené ty veřejné výsledky těch zkoušek. V tom byl takový malý duch soupeření. Ale většinou to soupeření tam na místě nebylo. Jo, ale viděl jsem, že s těmi zkouškami to by mohli dělat jinak. Jo, a nelíbilo se mi to úplně. Ale stejně to pak nic neznamenalo, hlavně, že to udělali a že mohli sloužit. Tak to znamenalo to v praxi. Když jsme byli jako před maturitou, tak my jsme se jako žáci a studenti podporovali mezi sebou. Kdo byl slabý v jednom předmětu, se schází s těmi, kteří byli silnější. A já jsem hodně vypomáhal jiným, kteří třeba byli slabí v němčině, v dějinách, dějepisu, to byly moje oblíbené předměty. Dokonce v náboženství se mě někdy zeptali na Bibli a takové věci. A výsledek byl, to říkali učitele, ve vašem ročníku je taková dobrá atmosféra, že tady všichni máme radost vás vyučovat. Ani ty stážisty na učitelství, na povolání učitele, nechceme k vám poslat, protože by dostali chuť se stát učitelem. A u vás nevidí realitu učitele. A
A ještě nám říkali, že vidí, že máme dost dobré školní známky a i na maturitě to bylo vidět, že byl nadprůměr toho, že jako 1,9 až 1,0. To byl nadprůměr. To bylo díky tomu, že oni se nedívali na svoje známky, ale silnější pomáhali slabším. Jo? A když jsme teď měli třídní setkání, tak zase byl cítit ten stejný duch. Jo? To je vzájemné podpory. Nikdo, to mi říkali lidé ze světa. Sebastiane, zase vidím, že se nikdo nad žádným nepovyžuje. A všichni jsme si tak přijímáme a jsme prostě taková jednota. A to je prostě něco výjimečného ve světě. To je něco výjimečného a jsem rád za tuto zkušenost. Protože můžu o tom svědčit a hlavně ty učitelé si toho uvědomili. Jo? A říkali si to, že prostě sen učitele by byl, kdyby nebylo soupeření. Jo? To je to, co jsem zjistil. Pak na univerzitě v Lipsku, tak jsem měl štěstí, že jsem se dostal na malý ústav. Prostě západní slavistika, to je malá věc. A tam oni profesoři říkali, nechceme vás vytříbit, chceme, abyste byli dobře školenými odborníky. Oni nám dokonce dali výsledky jako otázky zkoušek dopředu. Jo, abychom se, tak z toho pak byl výběr na zkouškách a říkali, nechceme vás šikanovat. Hlavně, ať znáte všechno, a pak něco z toho tam zapíšete, jo? Nějaké otázky z toho budou. Jo? A i ty profesoři vůbec se nechovali jako profesoři. Jakože ukazovali, že jsou někým nebo profesorem. Oni vysvětlovali ty věci velmi jednoduše, že to tak může pochopit normální člověk. A to byli trochu pohrdaní jinými ústavy na univerzitě. Jo? A právě jsem si zase uvědomil a myslím si, že na základě toho mě Bůh taky připravoval. A zde zašel jsem i přednášku třeba z jiného ústavu, jak tam to vypadá. A jsem si říkal, to je husar, takový profesor, jo? Že prostě tam šlo vidět, že vůbec nebyl žádný zájem o ty lidi, že každý byl jenom číslo. Jo? A tak jsem rád, že jsem i v Praze a v Brně jsem vnímal spíš, že jsme byli čísly, ale v Lipsku na té univerzitě tak to bylo hodně dobré. Jo? Takže i za to jsem byl rád. A proč jsem chtěl ale jít na TVM po univerzitě? Protože jsem vnímal, ještě bys měl udělat něco praktického. Prostě vaření, zahrada hlavně to mě zajímalo. Jo, a tam jsem si dost věcí naučil, jo, takže v nouzovém případě bych mohl i vařit, tady nevařím z časových důvodů, a že tady je to z recepty, bez receptu, já můžu jenom z recepty, ale potom je výsledek taky, jo. Ale tady fungují prostě jinak, no. Ale tak jsem se učil takové základní věci, ale i duchovní věci a jiné, a hodně mi to dalo, jo. Právě jsem si chtěl naučit i praktické zdravotní věci. Jo, jak dávat procedury, jak dávat masáže, všechny tyto věci. A tak jsem byl za to rád. Když jsem byl na TGM, tak jsem měl pocit, že se poprvé v životě učím výhradně samé užitečné věci. Předtím jsem takový pocit nikdy neměl. Ale na univerzitě už ten pocit, že to budu potřebovat, byl vyšší než na škole. Ale i tam byly věci, že jsem si říkal, to je okultní, nebo ta česká literatura, tak ten asi byl ovlivněný démonem, jako Erben, nebo tak to asi spíš ne. Ale jiné věci, tak to jsem věděl, jo, tak to je velmi užitečné, jo, ale na TGM tam bylo všechno užitečné, jo, a hodně to potřebuji, pořád to potřebuji, co jsem se naučil na TGM. A když jsem se vrátil v listopadu 2017 na den na univerzitu do Lipska, to bylo setkání absolventů, tak to byl pro mě kulturní šok. Tam jsem si uvědomil toho rozdílu mezi vzděláním na misijní škole a vzděláním na univerzitě. Když jsem slyšel zase, jak přednášejí profesoři a tak, a vnímal jsem, přesto je to vědečtější a takové povrchnější nebo prostě větší pýcha, i když to je skromnější ve srovnání s jinými ústavy. Jo, ale vnímal jsem, už nemůžu fungovat v takovém systému. Kdyby mě tam zaměstnali, já bych tam nefungoval. Já můžu jenom fungovat na misijních školách. To je to, co jsem si tam uvědomil. A byl jsem za to rád, protože jsem si uvědomil, že mě Bůh už hodně přeškolil.
Jo, že jsem se už hodně věcí odnaučil a to pokračuje, to je 7 let zpátky. Takže uvědomuji si ještě více, že bych už nemohl fungovat v tomto systému ve světě, protože jsem natolik přeškolený Pánem Bohem, že můžu jenom fungovat v takovém rámci, jak je tady na misijní škole. Jo? Jinak bych, nevím, jestli by se se mnou stali, nebo ostatní by měli problém se mnou, když budu procesovat věci, které se jim nelíbí, jo? Nebo pracovat způsobem, který se, jako jim není blízko. Jo? Takže to byly takové různé věci, které jsem jako vnímal, ale pak prostě bylo to, že musím říct, že nejlepší volba pro vzdělání podle Božího přání je teď misijní škola. Ale musí to být misijní škola, která právě nabízí vzdělání podle Božího přání, tento koncept. V Německu to jsou TGM, Elia, Emed, v Norsku Matteson, a v Itálii Menora a v Česku tento směr vzdělání právě má Eden. A v Rumunsku nevím, jestli tam něco je, v Portugalsku možná teď něco se otevírá zase. Jo? Ale tam člověk hodně se naučí. Pro ty, kteří poslouchají přes video, mám výzvu. Možná máš teď touhu získat přání podle Božího, nebo vzdělání podle Božího přání. Možná taky si uvědomuješ, mnoho věcí si potřebuji odnaučit a mnoho věcí se naučit. Rád bych šel na misijní školu, ale už nemám tu možnost. Ale pozvu tě, abys to udělal v rámci tam, kde bydlíš. Ale pokud jsi mladší a máš tu možnost jít na misijní školu, tak určitě tě pozvu. A modli se za to, aby Bůh ti udal cestu, abys mohl jít na misijní školu. Modli se za to, třeba koho máš oslovit, aby šel na misijní školu. Komu máš doporučit misijní školu, podle Ježíšova přání. Modli se za to, dej Duchu Svatému ten prostor, aby na tebe působil, aby tě ve svém čase, božím čase, povolal na misijní školu. Protože můžeš se naučit spousta vědomostí, spousta knih můžeš studovat. Ale i když máš teorii v hlavě, já můžu svědčit ze své zkušenosti, že misijní škola je jiná úroveň. Na misijní škole se učíš, tam se mění ta povaha. Tam se nejvíc odnaučíš ty věci. I když už máš hodně nastudováno. Ale když už máš hodně nastudováno, tak právě teď z misijní školy máš ještě větší užitek, než když si předtím ještě nestudoval tolik věcí v Biblii a v duchu prorockém. Takže já můžu pro vývoj těla, duše a ducha vřele doporučit misijní školu a pozvu tě, abys se za to modlil a aby Bůh, Duch Svatý ti to ukázal, když jsi mladší, když jsi starší, komu to máš doporučit, aby šel na misijní školu. Pravá výchova je radostná záležitost. Bůh si přeje naše štěstí. Všechno, co Bůh pro nás plánuje a zamýšlí, je pro naše maximální pravou radost. Kéž bychom tuto radost všichni prožívali právě v rámci vzdělání podle Božího přání. Amen. Můžeme se pomodlit. Drahý nebeský Otče, my ti děkujeme za tuto možnost. Děkujeme, že jsme se mohli podívat na vzdělání podle tvého přání. Děkujeme, Pane Ježíši, že aspoň povrchně jsme se mohli tomu věnovat. A Pane, vnímáme, že to je tvoje církev, že ta církev je pestrá a že pro ty, kteří mají studovat teologii, se nabízí tato možnost, ale pro spoustu jiných lidí, pro které teologie nic není, právě je možnost misijní školy, kde se můžou naučit praktické dovednosti ve krátkém čase, v krátké době. A pak to uvést do praxe, protože jinak na to zase zapomenou. Prosíme tě, Pane, abys byl i s námi všemi, abys nám ukázal, koho máme pozvat na misijní školu. A pokud, Pane Ježíši, si teď dotkl srdce jednoho posluchače, že vnímáš, že ho voláš na misijní školu, tak Pane, tě prosím, aby
abys požehnal toto rozhodnutí, abys dal to odhodlání kráčet do vody Jordánu, protože je to spojeno i s obětavostí, se sebezapřením a vstáním z komfortní zóny, ale ty dáš 100 až 1000krát více zpátky. A tak, Pane Ježíši, prosíme tě, aby dal odhodlání, proti které povoláváš, udělat tento krok. Tak, Pane, prosíme, abys nás všechny školil a abys nám nechal takový pokorný postoj v tom, co se učíme. V tvém jménu se modlíme.